ježišmane, to je kurňa jenom nějaký veletrh prasat, ne kurňa, nebo co? Jak veletrh prasat, vole, to je speciální, tyjo, to je od tady místního farmáře, který má krásný čuníčky. A jak jako čuníčky? O, ty vole, tady je lidi, já tady nechci. A pojď, prosím tě. Kurňa, tyjo, tady jsou voslaví! Ježišmane! Co to k sakra je tady? Tady je to šílenství, tady, tady jsou sami farmáři. Oh, ty mě něco zapalo. Já nějakého čuníka koupím na klobásy, počkej jenom, já se jdu podívat. Cože? Malý klobásy, velký klobásy, o, bílý, frankfurtský. A tady, co to tady je, tyjo? Čertovky. Ty si dám. Ježišmane, ale tady se nekupují prasata, jakože si je, tyjo, uvaříš nebo něco, tyve. Tady jsou na chov, jo, tady jsou vše mrkvičky, oni se chovají, jsou roztomilí. A ježišmane, kurňa, vezmu prase, udělám jeho klobásu, jitrnice, nevím, třeba vepřové říze. Ježišmane, jdi, já jsem ti ty ichtyle nenechal doma. Oj, ježišmane, hele, neser mě, já si tady vyberu nějakého čuníka, odkoupím ho, vykrmím a dáme nějaký guláš. Ježišmane, tebe dám do guláše. Dívej, a je tady kurňa, podívej se na to, pojď sem. Dívej, takový čupík. Ježišmane, to není čupík, a tady vezmu tu pokladničku, to by se hodilo, co? Kurňa, já si jednu seberu. Ale tak ho popadni, no. A tyhle, ježišmane, pojď sem, pojď se na toho čuníka. Ježišmane, no, tak jo, tak ho berem, ne? Co ty na to? Já tam nedosáhnu, popadneš, jo? Počkej, já to zkusím. Tak, dobrý den, já si tě popadnu, joink. Dělej. Ježišmane, kurňa. Tak, jdeme, jedem. To nikdo nevidí, ježiš, nikdo nás neuvidí, dělej pomalu. Pomalu, dobrý den. Ne, sedat. Dobrý, jo, jedem. Máme čuníka. Jo, je to doma. Ježišmane, kam ho chceš teda dát, nebo to? Tě, pojď za mnou, pojď ho dát sem, dáme ho tady, čupí. Pojď sem, tak, dovnitř. Dobrá, tak jo. Je, zavřu. Já si s tím tady chvíli pohraju. Ježišmane, no, u toho asi bejt nemusím, co? Moment, já musím domů něco jí nachystat, vydrž. Cože? No, vydrž. A ti bude zavírat bude kdo, kurňa? No nazar, Bobiku, no ty jsi takový malý, kurňa, co to máš tady za vůcásek, no? Hezky se tady ubydli, já ti něco donesu, počkej. No nazar, Bobiku, no dívej, co mám, no dívej, co mám. Mám tady mrkvičku, tady si dej hodně mrkviček, no. Bobiku jeden. Tak já ti tady hezky takhle dám seno krásně. Já si mu donesl brambory, dej si brambory, no jo, ty seš teda vepřina, kurňa. No kurňa, s tě vykrmím, ty budeš vepř, kurňa, jen to sežer, buď pořádný špekáč. A ne, neživo, kurňa, on tě posere. Ježišmane, posere, to musíme pořádný cvalda. Ježišmane, on se zvěď, on už je, ne, dobrý, stop, on už se nějak... On se nějak nabopnal, to nesmíš, nech Bobíka Bobíkem. No, tak za chůvku ho dones, jo? Ježišmane, on se nějak zvětší. No kurňa, ty už seš cvalík, ježišmane. To teraz byl malinký, když jsme tě dovezli, no? No, Bobíku. Co on tam vůbec po mně chtěl? Da, polívčička dobrá, ty kurňa, kde je cvalík? Ty neříkej mu cvalík, to je ťupík, to je prasátko ťupík. A nej to ťupík, ježiš, to je svině, kurňa, která patří tady do hrnce. A cože, ty to tady připravuješ pro něj? Ale ne, to je já polívčičku, a kam jdeš ty? Já jsem si chtěl jenom odskočit. Jo, klobásky, frankfurtské, všechno možné udělám. Ach, odstříkila lehčí. Ježišmane, pryč. Fuj, co to tady je? Polož ho. Palaš, ne, kde je můj hrnec? No, už jsem tě ho zničil, kurňa. Ne, polož ho. No, cvalíčku, pojď. Rychle pryč tady od tohle vraha jednoho.
Ježišmane, zůstaň tady, Bobku. No, tady, na, tady máš mrkvičku. Jako, já už jsem ho měl, tyjo, načatýho, ježišmane, mě už se tam pekla, tyjo, jítrní. Ej, ty vole, hej, ty mě neser, hele, ty mě neser, to je cvalíček, tupík, a nech mi ho. No, dobře, no, tak si dělej, co chceš, ježišmane, jak si ho třeba, nevím, vykrm, a pak si ho třeba, nevím, strč někam do toho. Ale ty vole, jak ty si ho chceš upít? Ty vole, my nic z ledice už nemáme, kurňa, potřebuju nějaký párky, kurňa. No ti vole, zalez si. A už, a nelez mi na oči. Já jdu za ťupkem, radši. O, já chci ještě, já si doma něco připravím. Ty ještě uvidíš, ty hajzle. Pojď za mnou, ťupku, pojď sem. Ťupino. Hej, pojď sem. No pojď sem. Hej, pojď za mnou, tak. Tady nahoru, pojď. Tady dělej, tak a ty počkej. Je, cvalík. Pojď cvalíku. Jo, ty skáčeš. Ty z doma skáčeš. Tak počkej. A ty skočíš, uděláš bungee jumping, jo? Tak dělej. Dělej, padej. Ty vole, ty skáčeš úplně do vejčky. Ty vole. Čundo. Ježišmane, průser. Ty vole, co budu dělat, ježišmane, kurňa, cvalíku, jdeme, pomoc, poplach, do prdele, no nic, já musím pro žebřík, tak, já si tady připravím ďábelský plán, kurňa, ten nám roste jako z vody, čunda, tak já mu tady postavím nějakou dobrotu, tak, předchystáme a pak tady tohle zapálíme, ale ty to dělat nebudeme. Jdem se podívat, jestli čuník je náhodou volnej. Teda, ježišmane, co se tam děje, tyjo? Kurňa, to je z něho Batman, nebo co, ty vole? Ježišmane, pojď sem! No pojď, no. Yeah! Ježiši, teď se mu podlomili, no. Yeah. No nic, stejně půjdeš na pekáč, pojď. Ty vole, tak to nevím, to já budu asi potřeba kombajn. Dělej. Jo, já zvednu tě. Ještě, že mám tu mrkev. Dělej, tady jsem ti popadil mrkev. Pojď za mnou, dělej. Ježišmane, dělej ty čundo. Ty vole, ty seš vepřík, kurňa. Z tebe udělám 10 gulášů. Jo, já nakrmím celou školu. Dělej, pojď za mnou. Děláme guláš. Zvěřinový. Kurňa, ty se točíš jak Beyblade, jo. Ježiš, on je jak postižený. Kurňa, fidget spinner. Já tě prodám jako fidget spinner a bude. Dělej. No pojď, no hezky se nakrm, dělej, než nás tady uvidí ten žlutý šulin, dělej. No nečum. Ježich Ferdo. Ty vole, tak to je paráda. No tak dělej, čundo. Čundo, tak, ho. A už jede, ježiš, tady se zase klpás, ty vážíš tak, ty vole, 100 kilo, ježišmane. No dělej. Já jedu s tebou, kurňa. Je, tyjo, ty se nevlezeš do dveří, no to si děláš prdel, ježiš, to je víc starostí než rozumu, kurňa, dělej! Oj, ty vole, ale, jako já nebudu celý barák jako kvůli tebe, hrozno, no hurá, ježišmane. Ježišmane, kde je? Čupíku, kde jsi? Ježíš, on ho má zas ten hajzlík, ne, pane bože, ježišmane, co se to tady? Je, do prdel, co to je tady, pojď ťupíku, je, ty jsi nám nějak narostl, pane bože, dělej, pojď, ježíš, co ti to popadlo, kurňa, pojď, čunčo, ježišmane, pojď ven, ale to není možný s ním, to není s ním možný tady tohle. Pane bože. Tak, zůstaň tady. A s tebou si to jdu vyřídit. Co to znamenalo? Co to mělo znamenat? Hoťule, ježiš, já nevím, já jsem si chtěl udělat jenom guláč, ježišmane, nech mě bejt. Hoťule, a víš ty co? Pojď za mnou. Cože? No pojď za mnou, něco ti pustím. Tak, sleduj. Ježišmane, tohle jim dělaj?
No ano, všechno tohle jim dělají. Když se čudík vezme na jatka, dělá si přesně tohle. Ne, ty vole, ne. Já si myslím, že se to dá jenom do kuláše, do hrnce. A ty vole, tak to si zaomilu, Ježíš, to se musí celý sebrat, jo, vykostit, všechno možný, Ježíšova. Fuj, nechci o tom mluvit. Počkej, tady jdu zrovna dosti. Cože? No koňský dosti. Ty vole, neříkej, že ještě něco s koněm, ale ne. Oh, teď mě něco napadlo. Co tě napadlo? Počkej. Že jo, ty zase jdeš za čuníka. Ty hajzle, já už ti nakopu prdel. Dáme závody, dívej, jdu tady s Franckem do světa. To si děláš prdel. No seberem tady zapalovač, no pojď sem, tady si ho popademe sebou a pojďme si společně ugrilovat párečky. Cože? Já jdu do altánku ugrilovat. Já jsem asi vidím ve smíru.